Bylo nebylo a zatím pořád je nedaleko nějaké Ženevy zakopaný poměrně velikanánský a obdobně drahý dutý kruh, kde partička šílených intelektuálů závorka nábožných ke svým předpokladům konec závorky roztáčí takové malé věci ve snaze zprostředkovaně poznávat věci ještě menší, o kterých se až naivně domnívají, že už menší být nemohou, poněvadž chorobně věří, že ta jejich monstrózní mašinka by na to přeci musela kápnout. Ve stejnou chvíli v podstatě na stejném místě, jen na jinačí úrovni velikosti. Možná žijí jiné intelektuálnější velkovelikostní bytosti, složené z mikroskopických atomů zvaných galaxie, které jsou složené z hvězd, planet a podobných drobotin. Tyto bytosti dělají v podstatě to samé, snaží se poznávat to, co považují za základní stavební částice všeho míru. No a zkuste hádat, co za ně asi tak považují. Jo a jen tak mimochodem. Slyšeli jste o tom, že vůči ostatním galaxiím se ta naše hýbe nějak podivně rychle? A jejda. Nemá to třeba náhodou souvislost? Sypiš, že v tomhle bláznivém světě na tom něco může být. Takže je tedy do jisté nezanedbatelné míry možné, že naše zemička se v tomto experimentu jednou stane pozorovanou součástí, což by znamenalo nová naměřená data pro velkovelikostní bytosti a v poslední řadě i mimo jiné pravděpodobnou smrt života na naší tečce ve jménu velkovelikostní vědy. Předpokládejme, že ony bytosti již pár galaxií pěkně srazily a z těchto fenoménů dospěly k jakýmsi závěrům. A o co, že to vypadá skoro, jako naše modely atomů. Ale počkat, není to menší zjednodušení vůči naší realitě? Mám pocit, že třeba můj domeček na boku žádného modelu částic přilepený není. No jo, ale co s tím? Udělat ještě větší kroužek z fondu nového světového řádu? No schválně, komu dřív docvakne, že nejmenší stavební jednotkou všeho míru je on sám, tak vyslovuji smajlíka smíchu.